Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 20. srpna 2021 a na vás čekají bleskové zprávy, které budou prázdninové, tudíž kratší. Začneme úvodníkem u nás v Kocourkově a poté přejdeme na článek z protiproudu. U nás v Kocourkově ještě, že máme Bělorusko. Všechno se hodí, neboť cokoliv Lukašenko udělá, je špatně. Evropská unie se chová stejně jako zhrzená manželka, plive na nehodného, nit na něm nenechá suchou. Teď tedy letí běloruští migranti z Blízkého východu, kteří se snaží obohatit Evropskou unii. Jenže ouha přichází z té špatné strany, odtud převaděčský žolt nekouká a to je špatně. Jak oni se tam, ti naivní imigranti, dostali do toho Běloruska? Vždyť ono nesousedí ani s Libií nebo Sýrií, ale s Polskem, Litvou, Lotyšskem, Ruskem a taky s Ukrajinou. Co ukrajinské nadstandardní vztahy s Tureckem? O tom však nikde ani muk. Nechci tímto obhajovat Lukašenka a přehlížet údajný letecký most z Iráku, o kterém se psalo, ale jen chci poukázat na dvojí metr posuzování imigrace ze strany Evropské unie a stavění demokratických a nedemokratických plotů. Zaplavování Evropy neřízenou imigrací odkudkoliv znamená likvidaci bezpečné evropské civilizace, postavené na křesťanských základech. Toto věděli naši předkové a snažili se ovládnutí evropských zemí zabránit obrannými válkami proti Osmanům. Celým středověkem se táhne tato snaha, když v roce 1683 klíčovým poražením Turků v čele se sultánem Sulejmáním při druhém obléhání Vídně od 14.7. do 12.9.1683 končí na několik let snahy Osmanů rozšířit své území. Jenže v té době byl svět ještě normální. Dnes si Evropská unie neví rady a v rámci pseudolidských práv sama napomáhá hybridním válkám, jak je nazývá, muslimům dobýt evropská území a národy. Sebepoškozování je záměrné ubližování sama sobě. Důvody mohou být různé. Jedná se o psychický stav nezvládat problémy. Evropa je v tomto případě kolektivně nemocná a svou chorobu přehlíží či zatlouká. Východiskem je odstranění primárního problému a tím je Evropská unie sama. Celá nedemokratická konstrukce postavená na korupci a elitářství smrdí na hony, protože zneužitelnost je více než viditelná. Zažíváme ji na celkovém úpadku hospodářském a morálním a vidíme ji na rádoby pandemii COVID-19 a dalších šílených experimentech evropských elit a jejich přisluhovačů, jako například Green Deal. Léčba sebepoškozovačů je dlouhodobá, ale nikdy neříkej nikdy. Třeba nás čeká několik šoků, které by mohly být nápomocné potřebnému řezu, jež by odstranil onu příčinu, jako například rozpad NATO. Nic není nemožné, vždyť jsme v Kocourkově. Tak kolik Afgánců v Česku zůstane? Podle Hamáčka to bude jasné až po ukončení 10denní karantény. Ministr vnitra Jan Hamáček po jednání s předsedou Asociace krajů Martinem Kubou uvedl, že není jasné, kolik evakuovaných Afgánců zůstane v Česku. Podle Hamáčka ministerstvo vnitra České republiky bude mít informace po ukončení 10denní karantény, kdy začnou první pohovory s informacemi Přichází právo.
Kromě jiného, ministr vnitra Hamáček také uvedl, že 3 armádní speciály do Česka přepravili asi 180 afgánských spolupracovníků české armády a jejich blízké. Všichni evakuovaní jsou podle ministra v karanténě v armádních objektech. ČTK uvádí, že evakuovaní Afgánci se mohou rozhodnout, jestli požádají v Česku o azyl, případně využijí institut strpění nebo si požádají o trvalý pobyt. Hamáček také očekává, že ti, kteří pracovali na české ambasádě, budou chtít v Česku zůstat. Hlavně neříkat, kolik jich bude a kde jsou. Pš, to je tajné. V tomto ohledu jsou přeci diplomaté na svém místě. Takže vážení, armáda, která prohrála, bude mlžit, jak jen to půjde. A nyní na nás čeká článek z protiproudu, který vyšel dne 20. 8. 2021 a má název FBI ještě horší banda, než si myslíte. Praví i nepraví padouši, selhání a systémové zneužívání, práskejte na příbuzné a kamarády, spiknutí, zločiny, únosy, organizaci je třeba zrušit. Měla prsty i v obsazení kongresu. Chris Farrell nastiňuje, co je slavná americká tajná služba zač, jak funguje a v čem všem má v poslední době rozkladu Ameriky prsty. Federální úřad pro vyšetřování FBI pokračuje ve své smrtící korupční spirále. Je smutné, že skandály, kriminalita a neetické zneužívání organizace FBI jsou do značné míry ignorovány jak americkou veřejností, tak i vládními institucemi, které mají na FBI dohlížet a zjednat nápravu. Dějí se věci, které vyvolávají jedno pobouření za druhým a pak proběhnou stejná veřejná slyšení. Generální inspektor vydává zprávy, ale systémová korupce FBI není nikdy řešena a zkorumpovaní federální agenti stejně ze všeho vybruslí prakticky bez úhony. Tato situace je ústavně nepřijatelná a nahlodává důvěru veřejnosti ve vymahatelnost práva. Je to hrozba pro přežití americké republiky. Podtitulek Stasi. Jen v poslední době jsme se dozvěděli, že pokus o únos guvernérky Michiganu v roce 2020 byl z velké části fiktivním spiknutím režírovaným agenty FBI, že jeden v uvozovkách vysoce postavený agent FBI bral úplatky od mediálních organizací a že jeden šéf sekce měl v uvozovkách romantický vztah s podřízenou osobou a provinil se i jinak. Zprávy o selhání vedení FBI zdokumentované úřadem generálního inspektora jsou nyní téměř na denním pořádku a jsou součástí každodenního únavného mediálního mučení, které musí americká veřejnost snášet. Mezitím měla FBI tu drzost vydat tweet připomínající nařízení Stasi vyzývající občany k monitorování rodinných příslušníků a vrstevníků ohledně projevů extremismu. Uvědomte si, to, co se o FBI dozvídáme z médií, jsou pouze kauzy, které jsou tak pobuřující, že je už FBI nemůže udržet pod pokličkou a je nucené je zveřejnit prostřednictvím zpráv bezzubého generálního inspektora, ale nikdy nezveřejní nic, co by mělo za následek obžalobu ze zločinu. No teď si představte, jak běžné jsou asi každodenní pochybení v kancelářích FBI po celé zemi. A tyto skandály nejsou jen pomluvami novinářů, v několik z nich federální soudy potrestali FBI za porušování zákonů. Generální inspektor přináší jednu zprávu za druhou a tyto zprávy podrobně popisují nekalé praktiky FBI jako například trestání whistleblowerů nebo ignorování například toho, že vysoce rizikoví zaměstnanci neuspěli při testech na detektoru lži. Titule krize. Stále ale existují lidé, kteří FBI ospravedlňují. Někteří se snaží hájit tuto organizaci argumentem, že to tak bylo vždycky. Tento druh myšlení je cynickou snahou představovat skutečnou kriminalitu jako něco normálního a všedního a naočkovat a imunizovat nás, abychom to přijali. Zvykej si, chlapče, tak to na světě chodí, říkají s úšklepkem a pokrčením ramen. Jiní jako Sam
Hannity z Fox News lpí na vysvětlení, že v FBI je jen pár špatných jablek. Tento druh nadšení pro FBI však naráží na litanii systémového zneužívání a přítomnost padouchů ve významných funkcích. FBI se pokusila svrhnout prezidenta Trumpa, ale naštěstí se jí to nepovedlo. A zodpovědní agenti FBI se vypařili: Comey, McBay, Strzok, Page, Klim Smith, Pinetka, Bauer, Baker a další. Má pokus o svržení vlády Spojených států amerických nějaké skutečné důsledky? Ne, nemá. V květnu 2018 napsal zkušený reportér Eric Lichtblau z časopisu Time článek s názvem FBI je v krizi a je to horší, než si myslíte, v němž uvedl. Organizace, která je zvyklá na palcové titulky vždy, když udělá zátah na významné podvodníky, se dostává do centra pozornosti z nechtěných důvodů. Kvůli vyhození některých svých náčelníků, kvůli textovým zprávám mezi milenci v pracovní době a hlavně kvůli útokům na prezidenta Trumpa. Interní a externí zprávy informují o nedostacích v činnosti FBI a dlouholetí pozorovatelé, kteří jsou schopni prohlédnout skrz kouřovou clonu politikaření, vidí něco velmi znepokojivého. V organizaci FBI se děje něco opravdu špatného. Jsou tu další bolestivá a velmi veřejná selhání, promarněné příležitosti, které mohly zabránit masovým střelbám a které jsou nakonec mnohem důležitější než tolik přetřásaná ignorovaná varování před střelbou ve škole v Parklandu na Floridě. Neospraveditelné zpoždění, 3 vyšetřování zpráv o sexuálním obtěžování, kterého se dopustil oficiální lékař amerického olympijského týmu moderních gymnastech Larry Nassar a důkazy o neprofesionálním chování agentů tváří v tvář ozbrojeným milicím v Nevadě v Oregonu. Mnoho agentů FBI čelí obvinění ze spáchání trestných činů od obstrukcí až po únik utajovaných materiálů. O 4 roky později není situace v FBI o nic lepší. Podtitulek: Praví a falešní padouši, vraťme se ještě na chvíli zpět ke spiknutí za účelem únosu guvernérky státu Michigan. Celá operace byla vymyšlena jako politický nátlak na prezidenta Trumpa. Když to v říjnu 2020 vyšlo najevo, tak bylo jasné, že o nic jiného nešlo. Nyní zjišťujeme, že FBI měla v této zápletce nasazeno nejméně tucet placených v uvozovkách důvěrných informátorů. Bylo to dobrodružství, které si FBI vysněla. Šlo vlastně jen o pokus zopakovat spiknutí takzvané milice Hatfrí z Obamovy éry a roku 2010. Tento soudní případ soudce tehdy smetl ze stolu. FBI se v těchto případech obává v uvozovkách sklapnout past, protože musí prokázat, že existuje důvodné podezření, že se subjekt v případu chystá k trestné činnosti nebo se jí již účastní. FBI má v těchto případech dobrý důvod k obavám, ale nejhorší na tom všem je, že to není nic nového. Podívejme se na případ Herald Square Bomber, útočník ze stanice Herald Square, jako na další příklad, kdy FBI identifikovala, zrekrutovala, vycvičila, vyslala do akce a poté zatkla toho samého informátora, kterého nasadila na tuto misi. Zdá se, že si FBI vymyslela různá spiknutí a spoustu teroristů, aby mohla plynuleji prosazovat vlastní agendu a vylepšit si své statistiky. Tyto nastrčené figurky vypadají, chodí a mluví jako lidé chycení do pasti. Opravdu nejsou v zemi žádní jiní padouši, na které by měla FBI udeřit. Potřebuje se FBI soustřeďovat jen na tento modus operandi? Nyní se objevují otázky, zda měla FBI prsty v protestech z 6. ledna 2021 na půdě Kongresu USA. Není příliš těžké si to představit. Proč? Inu, máme zde příklad zapojení FBI do podvodné kauzy Trump-Rusko, zneužívání zákona o zahraničním zpravodajství a dohledu FISA
a nevysvětlitelnou nečinnost FBI v době, kdy se jí dostal do rukou notebook Huntera Bidena plný informací o Ukrajině a společnosti Burisma. FBI byla nečinná. Přestože prezident Trump čelil druhému falešnému impeachmentu a Trumpův poradce pro národní bezpečnost generál poručík Michael Flynn byl falešně obviňován ve vykonstruovaném případu. Není tedy těžké si představit, že by FBI mohla mít prsty v událostech z 6. ledna 2021 na půdě Kongresu USA, a to je právě ten problém. Mělo by to pro nás být něco absolutně nepředstavitelného. FBI musí být zrušena. Mělo by k tomu dojít řádným a promyšleným procesem trvajícím několik měsíců. Kongres by měl autorizovat a vytvořit vyšetřovací divizi organizace US Marshals Service a zahájit nábor agentů, kteří jsou ochotni být důkladně proklepnutí a prověřeni a poté přijati do nové organizace. Podobná akce proběhla již jednou při samotném vytvoření FBI. Nyní je čas jednat pořádek a obnovit důvěru veřejnosti v hlavní vyšetřovací agenturu v USA. Poznámka proti proudu. Naše BIS, vedená americkým agentem Michalem Koudelkou, je jeho vedením jen zrcadlovým obrazem v uvozovkách vzorů CIA a FBI, zatímco však v USA zbývá ještě pár mainstreamových médií, statečných novinářů a politiků, kteří se nebojí mluvit pravdu, u nás je to naopak. V uvozovkách komická kauza Vrbětice se smyšleným patem a matem mluví za vše. Tolik celý článek z protiproudu. Vážení a milí posluchači, to je konec dnešních bleskových zpráv. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a zítra, to je 21. srpna 2021, v Příčovech. Naslyšenou.